my že mám krumpáč, kamenný krumpáč. Ještě vám udělám sekerky, chcete? Jo, to bych chtěl. Z tohto kamenu se dá robit nástroje? Jo. Určitě. Jo. Ahoj, dá. Já jsem Jirka a vítám vás u úplně prvního dílu ze serveru Cube Life. Koho to zajímá? Dneska máme tajnou misi. To si vůbec? Musíme sledovat Herolka a tamhle Gordona společně s Mirem. Neví o nás. Snad nás neobjeví. Na tomhle super serveru, díky různým modpackům, máme skvělou vlastnost. A to je plížení. Takže se můžeme plížit a oni nás v vysoké trávě neuvidí. No jo. A rozhodně tě ani neuslyšíme. Ne, no. Naštěstí nás neslyší, protože mám mutlý mikrofon. Jo, no jo. Hej, kde je ten Jirka? Já jsem si myslel, že Jirka bude s náma, hele. A já ho nějak jako furt neslyší, není tady. Už o nás neví. Já si myslím, tyjo, že Jirka pak doběhne někdy později, ale určitě, že nás jako se neplíží tady někde zabít. Hej, to je úplně... To je úplně geniální. Kordy, máš tam meč hoděný za tebou. Wow. Dankeschön, to mám aspoň pro obranu proti hadům, kteří by se sem připlížili. Per, děkuju. Ej, mě to teď spadlo prostě na nějakých 9 FPS, jak nevím absolutně proč. Jak si můžete povšimnout, tak když se plížím, zabírám jenom jeden blok. Je to úžasný. A, no? Hej, Erole, věděl jsi, že když se plížíš, tak zabíráš jenom jeden blok? Tamhle můžeme vidět naši oběť. Zatím se nebudeme přibližovat. Ha! To by to nějaké jedlo. Jadu na lov hadů. Počkej, jadu na lov hadů. Wow, tyjo, teď mi to leglo a spadl jsem tady někde do nějaké jámy lvové. Já ti spravím schody, zatím tam můžeš ťažit. Zatím můžem ťažit. Zatím nás Gordon neobjevil, i když teďka proběhl těsně kolem nás. Je to pořád. Můžete si povšimnout, že krytí funguje dokonale. Tak je máme... Je tu hnědě láva, hej. Hej. Co pak jsem nějaký hej nebo počkej? No hej ne, ale počkej určitě. Čekám. Oh, jsem spadol. Spadol, nevím, tak asi to neříká. Nepadaj. Počkejte, já jdu lovit hady teprve, protože to je největší sranda právě lovit hady. A můžem tu mít vlastního peta. Jo. A musíš ho toto, ale vypadá zaškrtit. Vypadá to, že Gordon je úplně na druhé straně od nás. Holýma rukama. Vůbec o nás neví, že tady nahoře na kopci jsme. Vůbec. Neví. Protože, Enole, já bych se tady začal podívat ten kopec, počkej. Na kopec? Na kopec, no, já se tam něco zdálo, že tam něco bylo. Což na který kopec? Ty jste všetci zmizli. No usněj se do kamery, usněj se do kamery. Tak, teď tady odfotíme jednoho Gordona. Chudá, Gordon vůbec nechápe, odkud se na něho díváme, ale to nevadí. Už tě mám. Teď jak jo, jsem nechtěl. Pane bože, by mě Gordon tady našel. Koukám, že kluci už lezou tamhle nahoru. Miro, dávej si bacha, nespadneš. Takhle bych mu poradil, kdyby mě slyšel. Takhle bych mu poradil. Ne, tak teď jsi mě Gordon neviděl, tak tomu vážně už nevěřím. Jo, hej, vypo prostě jsem nahrávání a už mi to zase jede na 90 FPS. Mně se zdá, že prostě tady někde je nějaký had, ale jako... Kde je hochu, to netuším. Prostě nějakýho hada tady hledám. A máme hada! Ups! A, tak jsme chytnutí v pasti. Počkej, had, počkej, sakra. Počkej. Tak můžu se odsi dostat. Mám hada. Ne, Erole, tak to. Mám hada. Rychle dolů. Mám hada.
Every day a shoveling. Máme hada, dáme hada. Jo, ježiši Kriste, byli jsme odhaleni. OK, tak tohle je takový první uvítací video, já doufám, že se vám tohle video líbilo. Pokud ano, nezapomeňte dát like a nezapomeňte na to, že není dobré si hrát na hady. Tak jo. Vždycky vás Gordon najde, to je poučení. Přesně tak. Ahojda! Ahojda! Ahoj! Čau. Super.